Ahoj, tady Suzana, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to zase po nějaký době knižní unboxing. Dorazily mi 2 balíčky z Albatros Media, respektive jeden balík a jeden balíček, tak jsem si řekla, že se o to s váma podělím. Začneme tím menším balíčkem. Já si myslím, že vím, co v něm je, protože vím, co mám jako naobjednanýho, ale vždycky je to trošku jako sázka do loterie. Ale ano, v balíku skutečně bylo to, co jsem si myslela, že tam je a co tam taky mělo být, a to je Sníh nebo popel od autorky, jejíž jméno nedokážu samozřejmě vyslovit, to je taková už tady normálka. Tuhle knížku jsem si před nějakou dobou vyhlídla v originále, protože krásná obálka a teď ji máme i v češtině, tak jsem si ji hned musela ukořistit, takže děkuji dětem Noci za to, že mi to zprostředkovali. Tak a teď se pojďme podívat na tenhle ten velký balíček, tam si myslím, že by mohly být celkem i 3 knihy, pokud správně počítám, a jedna z nich už vyšla asi před 3 týdnama a já na ní pořád čekám, protože jsem k tomu měla objednaný ještě knihy, které měly být úplně hned z kraje září, tak předpokládám, že prostě mi to poslali na jednou a doufám, že tam ta jedna bude, protože na to se úplně strašně těším. Skutečně tam byly všechny 3 knihy, které jsem si myslela, že tam mají být, a hlavně tam byla tahleta, což je Růže a dýka, opět od autorky, jejíž jméno absolutně neumím vyslovit. Každopádně tohle je pokračování Pomsty a rozbřesk, která se mi strašně moc líbila, a tohle je nejenom druhý díl, ale taky závěrečný díl, takže se tady konečně dozvíme, jak to dopadlo. Yes! A k tomu tu mám žhavý závěrový novinky Lásku mezi řádky od Jody Picoultový, což je pro změnu knížka, která patří k Lásce mezi písmenky. Až na to, že tohle je první díl, já nevím, jestli to vyšlo v originále takhle divně na přeskáčku, nebo jestli je to jenom naše jako česká specialitka, ale jelikož Láska mezi písmenky se mi líbila, bylo to strašně milý oddychový čtení, tak jsem si teda vzala i Lásku mezi řádky a těším se na další takový pohádkový čtení. A jako poslední tu mám knížku, která má úplně jako zimní obálku, což takhle na začátek jako září není úplně pozitivní a připomíná mi to mýho partnera, který mi už jako od poloviny srpna s gustem tvrdí, že za chvíli budou Vánoce a zlobí mě tím. Když teda pominu tu typicky zimní obálku, tak je to Pod tvém boku od Casey West a těším se na to, protože letos jsem od téhle autorky přečetla už Náhradního kluka a byla to milá contemporary romance, kterou jsem zhltla za jediný den, takže předpokládám, že tohle bude stejně čtivý a chytlavý. Tak, to je výsledek celého dnešního unboxingu. Já mám ze všech těch knížek velkou radost, ale samozřejmě největší, což jste asi pochopili z Růže a dýky. A je úplně jasný, jaký budu mít program na následující asi tak den až 2. Protože ve chvíli, kdy jsem tuhle knížku už konečně vybalila, tak si ji okamžitě musím přečíst. A nezajímá mě vůbec, jako že mám pracovat, anebo že bych měla jako číst něco jiného, protože už dlužím hostu asi 2 měsíce recenzi. Za což se teda fakt stydím, jako ne, že ne, ale jako je to silnější než já, musíte to jako pochopit. Vy mi jako vždycky dejte vědět, jestli vás toho něco zaujalo, jestli si nějakou z těch knížek hodláte přečíst nebo koupit, případně mi dejte vědět, jestli už jste z toho něco náhodou nepřečetli, protože jako nejsem úplně nejrychlejší blogerka na světě, bohužel. Tak to je ode mě všechno, mějte se krásně, čtěte a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj! Tak, mám dotočeno, mám kolem se příšerný bordel a pokud mě nesledujete na Insta Stories, tak začněte, protože přesně tam dávám fotky jako z reálného života anebo mimo scénu, takže tam se můžete podívat, jak to vypadá jako v reálu, když se natáčí unboxing. Není to jako moc pěkný, překvapivě. Ano, vím, že jsem objevila Insta Stories asi tak o 200 let později než celý zbytek světa, ale mě to do té doby vůbec jako nějak nelákalo a nebavilo, teprve teď jsem jako podlehla tomu kouzlu a jsem upřímně řečeno zvědavá, jak dlouho mě to jako bude bavit.